prostředí, ve kterém žije. Prostředí, ve kterém pracuje. A spolu rozhoduje. A přijímá hosty, politiky z celého světa, přátelé z tábora socialismu. Hrdiny práce. Neumdlévá ve svém úsilí o zajištění míru. Bývá ale také všude tam, kde je jeho účasti právě zapotřebí. V daleké cizině. A také doma. Nevynechá jedinou příležitost sám uvidět a naslouchat lidem. Milován a ctěn prostými lidmi, stejně jako těmi, kteří jsou pokryti zásluhami. On sám představuje obojí. Náš prezident, armádní generál Ludvík Svoboda. Člověk prostý, čistý, velký a také pracovitý a optimistický. Navzdory své 75, kterou v těchto dnech oslavil. Je dlouho živ a zdráv. Pro nás, pro všechny. Předseda prezidia Nejvyššího sovětu Nikolaj Podgorný při své návštěvě Prahy u příležitosti narozenin prezidenta republiky Ludvíka Svobody navštívil také staveniště pražského metra na Pankráci. Pracovníci stavby ho seznámili s dosavadním průběhem prací, při kterých se plně osvědčují stroje dovezené ze Sovětského svazu a zkušenosti stavitelů moskevského metra. Soudruh Podgorný připil na další úspěchy a spolupráci a slíbil i do budoucna materiální a technickou pomoc, aby pražské metro mohlo zahájit co nejdříve. O tom, že pražská kolejová doprava působí časté starosti v hlavním městě, bylo napsáno už dost. Ale dokud není metro, nezbývá, než dělat všechno pro překonání dopravních těžkostí. Tak tomu bylo i na Těšnově,
jedné z největších křižovatek v době její rekonstrukce. Každých 20 vteřin zde projíždí jedna tramvaj. Koleje rychle dosluhují. Pracná výměna byla proti předpokladu a navzdory nepříznivému počasí dokončena o 16 hodin dříve. Nové sovětské kolejnice mají podle nákladů vydržet až trojnásobek proti dosud používaným. Je úterý 24. listopadu, 8:30 ráno. První tank vyjíždí k plnění neobvyklého úkolu. Celkem 66 jich zatíží nový most přes Nuselské údolí, aby odborníci mohli provést první prověrku jeho statiky a pružnosti. Všechno jde podle plánu. První výsledky měření jsou dobré. Průhyb mostu smí být 8,5 mm. Bylo naměřeno pouze 7,2 mm. Také druhá zkouška dopadla výborně. A to znamená, že konstruktéři mohou být spokojeni. I tankisté. Ti by jistě plnili v budoucnosti raději jen podobné úkoly. Na této dráze zkoušejí tovární jezdci štětinské automobilky vozy značky Fiat, vyráběné zde v licenci. Při rychlosti 120 km v hodině mohou posoudit kvality každého auta i odhalit sebemenší, skryté závady. Přes 50 000 polských Fiatů už prošlo touto zkušební dráhou a plně osvědčují své vysoké kvality doma i za hranicemi. Maximoda dělá starosti snad všem ženám, ale je tady a musí se s ní počítat. Tentokrát v pojetí varšavských návrhářů. Nic na plat, pánové, i my si musíme zvyknout s přáním, aby na jaře všemocná vládkyně móda znovu alespoň poodkryla to, co na podzim a zimu zahaluje, přiznejme, s vybraným vkusem. Bratislavské obecenstvo přivítalo v rámci Dnů sovětské kultury solisty leningradského baletu. Španělský tanec z Čajkovského Labutího jezera byl pro všechny příjemným zážitkem.